zastupitele, zastupitelky a vážené hosty. Upozorňuji prosím vás, že z jednání zastupitelstva je pořizován záznam pro potřeby zápisu. Konstatuji, že je přítomno 16 zastupitelů, zastupitelstvo je usnášení schopné. Zápis minulého zastupitelstva byl projednán bez připomínek. Ověřovateli zápisu a zapisovatelku dnešního zápisu navrhuji bakalářku Danu Jedličkovou a paní Renátu Valáškovou. Ověřovateli zápisu pana Josefa Horáka a paní Matu Rapantovou a návrhovou komisi ve složení předseda pan doktor Krejčíř, pan inženýr Macháček a pan Josef Horák. Já se omlouvám, prosím vás ještě jednou. Takže opisovateli dnešního jednání, moment, ověřovateli zápisu bude pan inženýr Jaroslav Loušek a pan Ivan Jořena a návrhová komise bude ve složení pan inženýr Jaroslav Krejčíř, pan Josef Horák a pan inženýr Radovan Macháček. A když tady ten se omlouval, že přijde později, prosím vás. Takže změna, prosím vás, takže ověřovatelem zápisu bude pan inženýr Jaroslav Loušek a pan Ivan Jořena a návrhovou komisi bude předseda pan inženýr Jaroslav Krejčíř, pan inženýr Radovan Macháček a paní Magda Rapantová. Takže prosím o usnesení. Zastupitelstvo města jednalo na 16.2017. Zastupitelstvo města Krupině schvaluje návrhovou komisi ve složení předseda Jaroslav Krejčíř a členové Magda Rapantová a inženýr Radovan Macháček. Kdo je pro? Děkuji. Jednohlasně. Předkládám daný program. Na programu je pouze jeden bod a to je hazard v městě Kropiní. Má někdo doplňující body do programu? Není-li k tomu tak, dávám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je pro? Takže jednohlasně prosím vás schváleno. Předtím, než započneme samotný proces, rád bych dal výjimku z jednacího řádu všem vystupujícím, kteří budou vystupovat v dané problematice. Prosím zastupitele, aby konstatovali, kdo je pro. Takže jednohlasně schváleno, prosím o usnesení. Zastupitelstvo města Kropině. Zastupitelstvo města Kropině schvaluje výjimku z jednacího řádu pro všechny vystupující problematice základu hazardu v Kropině. Jakou vím, ale v čem ta výjimka slouží? Že může hovořit daném tématu. I ten, kdo není občanem města, nemá tady nemovitost, nebo tady nemá trvalé bydliště. A délka? Délka, dle, jak zastupitele, to znamená vystoupit dvakrát danému tématu po dobu 3 minut. Tak, kdo je prosím vás pro tohle toto usnesení? Je to jednohlasně schváleno.
pak jsme se tady domluvili, předkladateli materiálu, že vystoupí pan velitel obvodního oddělení, pan nadporučík Šimčík, a podá nám ucelenou zprávu o trestné činnosti v územním obvodě města Chrobně pro rok 2016. A na tu zprávu potom bude navazovat další vystupující. Takže ho poprosím, aby přišel sem k nám a přednesl danou zprávu. Pokud budou vystupovat všichni občané, prosím vás, tak potom musí, prosím vás, mikrofon. Musí se představit, aby jsme to mohli zaznamenat. Dobrý den, občané Krupiny a hosté. Ještě dne jsem se vám dostavil, aby vám přednesl zprávu o trestné činnosti na teritoriu města Krupiny, včetně obce Blešovac. Pokud se mám vyjádřit roku 2016, celkem na teritoriu města Krupiny, včetně obce Blešovec, bylo spácháno celkem 49 trestných činů. Jedná se o údaj, který zahrnuje v sobě 14 majetkových trestných činů, kde jsou tvořeny především ty majetkové trestné činy krádežemi prostými, vloupáními a podvody. Dále jsme registrovali v Krupině 13 trestných činů proti veřejnému zájmu, co se týká hlavně řízení motorových vozidel pod vlivem návykové látky, případně maření výkonu úředního rozhodnutí a vykázání a držení a výroby omamných a psychotropních látek. 12 trestných činů bylo násilného charakteru, kdy se jednalo hlavně o výtržnictví, ublížení na zdraví a v jednom případě i loupež. 3 mravnostních trestných činů, jedno trestnému činu proti mládeži, to bylo zanedbání povinné výživy, a 6 ostatních trestných činů, pod které podřazujeme hospodářské trestné činy v souvislosti s páchanem řidičem motorových vozidel, kdy je vznikla dopravní nehoda. V porovnání s rokem 2015 konstatujeme pokles páchaných trestných činů v Krupině a v Plešovci, který byl v roce 2015 spácháno 56. Znatelný pokles těchto trestných činů zaznamenáváme hlavně u trestných činů majetkového charakteru, a to o 8,8 skutků. Drobný nárůst evidujeme u násilných trestných činů o 3 skutky, ale tady bych chtěl podotknout, že v rámci těchto 3 trestných činů násilní jsou tam evidovány i prověřovaná takzvaná náhlá úmrtí, kdy jsme přivolali případu nalezeno zemřelé osoby, zejména příbuznými, kdy následně se provádí úkony, jako by byl spáchány násilný trestný čin, a končí to obyčejně konstatování přirozeného úmrtí. To bylo těm násilným trestným činům. Co se týká těch nejzávažnějších případů, které snad tady nastaly, nebo které jste mohli se dozvědět, anebo i se dočíst, bylo zjištění odhalení několika těch osob, které se zabývaly výrobou a distribucí omamných a psychotropních látek, a dá se říct i tragickou dopravní nehodou, která se stala na železniční přejezdu ve směru na obec Záříčí. Pokud se týká naší práce a celkové objasněnosti obvodního oddělení v minulém roce, to znamená v roce 2016, kde naše objasněnost byla 68,33%, jsme se tímto zařadili mezi, nebo jsme, patříme těm útvarům, kde je s tou lepší objasněností. To znamená, že ze 100 trestných činů jsme jich téměř 70 objasněny. Jedná se o nárůst objasněnosti o 6,6%. Je zřejmě ten hlavní důvod, že jsem tady, a to je oblast veřejného pořádku tady v Krupině a podobně. Takže na úseku veřejného pořádku v Krupině a okolí můžeme stejně jako v roce minulém hodnotit situaci jako víceméně stabilní a neměnou. Ve zprávě, kterou jsem předkládal paní starostce, radním a zastupitelstvu, že nemůžeme pominout fakt, že obecně mezi bezpečnostní rizika v městě Krupiny lze mimo jiné podřadit i rozšiřování provozu non-stopem, které mohou do města přitahovat hráči zejména z blízkého okolí a městě byl provoz jeden zakázán, zejména když se pak jedná o hernu spojenou případně sousedící s restauračním zařízením, a toto provozováno po celých 24 hodin denně. Bezpečnostní riziko tady prostě je a existuje. Pokud se týká konkrétní herny, na určitě, a to je zajímavé, nebo dotkneme se toho, na ulici Moravské
Policie České republiky úvodní oddělení Murín, konkrétně my jsme zde v roce 2014 řešili 3 přestupky, žádný trestný čin. V roce 2015 to byl jeden trestný čin a další 2 přestupky. A v roce 2016 to byl jeden trestný čin, který nebyl spáchán přímo v herně, ale v blízkosti herny a byl násilného charakteru, kdy se jednalo o loupež, který byl řešen kriminální policií, a další 3 přestupky. Chtěl bych říci, že po otevření herny na ulici Nádražní jsme do současné doby nezaznamenali, respektive nebyl na policii České republiky nahlášen žádný trestný čin, který by se tam stal, či přestupek, který by mohl být spojován přímo s hernou, či osobami, které by tam byly. Chtěl bych jenom upozornit, že v současné době a nastále situaci, která panuje v Evropě, a kde, jak sami dobře víme, ve městě Ansbach, v Paříži a podobně, kde dochází k teroristickým útokům, policie k tomuto přijala vlastní opatření. Takže my se především zabýváme místy s větší koncentrací lidí, a to je i v souvislosti s pořádáním kulturně společenských akcí. Takže chtěl bych říci, že pro nás bezpečnostní riziko představuje každá akce, kde se vyskytuje větší počet lidí koncentrovaný na jednom místě. A to je i z důvodu té situace, jak jsem říkal, která nastala v Evropě, a my musíme k tomu přijímat určitá opatření. Z toho důvodu bude i nadále, abyste nebyli vytěšeni, když nás uvidíte, že chodíme ze samopalama, když se rozsvěcuje stromek, použijat taková jsou opatření, budeme se toho zúčastňovat a nebudeme to jenom my, ale budou i lidky, které budou v dosahu, případně budeme posílat výkon služby o další součástí policie. To je k té oblasti veřejného pořádku a kriminality. Děkuji za pozornost. Děkuji za přednesení zprávy o bezpečnosti. A teď vyzývám předkladatele prvního materiálu, pana magistra Vysotého. Dobrý den všem. Já jenom využiju, Ivane, prosím tě, ty jsi na to zapomněl, my jsme tam dali ještě, využili jsme toho, že jste se sešli v takovém počtu a dali jsme tam ještě petici, tak kdo z vás by měl zájem a ještě petici nepodepsat, tak je možno tu petici podepsat tam, jak se podepisovaly příchody. A já teda s dovolením vystoupím, mám na to 10 minut jako předkladatel nebo jeden z předkladatelů materiálu, tak se budu snažit se do toho vlézt a určitě se vlezu. Takže vážení kolegové, vážené kolegyně, vážení zde přítomní občané, dovolte mi, abych vám v krátkosti jako jeden z předkladatelů objasnil a vysvětlil, co tato obecně závazná vyhláška o regulaci hazardu, která byla předložena zastupitelům, vlastně řeší a proč jsme nechali svolat toto zasedání. Jak jsme říkali už na nedávném veřejném shromáždění týkajícím se zákazu heren v našem městě, jsme znepokojeni se současným děním zastupitelstvu města Kropyně, zejména jsme pak velmi znepokojeni přístupem koaličních zastupitelů a rady města k problematice hazardu a tím pádem i k bezpečnostní situaci v našem městě obecně. Předem chceme zmínit, že zákaz hazardu není jen současným tématem. Chceme poděkovat svým předchůdcům, kteří již v předchozích volebních obdobích zákaz hazardu prosazovali, což byli zejména pan inženýr František Roupa, pan Miroslav Charvát a v poslední době také zastupitel inženýr Jaroslav Krejčíř, PhD a další, díky kterým zde dnes můžeme v tomto tématu pokračovat a pokusit se konečně posunout tuto myšlenku zase o kus dál. Mrzí mě, že to někteří kritici otáčejí proti nám, že si tímto pouze honíme politické body, toto razantně odmítáme a myslíme si, že tohle tvrdí pouze zastánci hazardu účelově a jen proto, že dobře ví, že to tomuto tématu může uškodit. Vadí nám lhostejnost vedení města ke skutečnosti, že Kropyně se stala centrem hazardu v širokém okolí a začínají se nám sem sjíždět kriminální židli. Já mám téměř 18-letou zkušenost pozice policisty a kriminalisty a mě nikdo nebude přesvědčovat, že herny s výherními automaty nesouvisejí s pácháním kriminality v dané lokalitě.
Gambleři jsou obecně nemocní lidé trpící závislostí a když dojdou finanční prostředky, zadlužují sebe i své rodiny a zhánějí si finanční prostředky jiným způsobem. Ruku v ruce s gamblerstvím je pak právě páchání kriminality, a to je v majetkové, hospodářské, drogové nebo v těch nejhorších případech násilné kriminality. Toto nám nikdo nevymluví a pro ilustraci se odkazujeme právě na bezpečnostní situaci, respektive na zprávu pana nadporučíka Šimčíka, kterou jsme jako zastupitelé obdrželi včera, bychom si ji mohli před zasedáním důkladně prostudovat. Vedoucí policie zde jasně uvedl, že i dle jeho názoru zde představují herny zvýšené bezpečnostní riziko pro občany v souvislosti s přílivem hráčů ze širokého okolí, kde jsou herny zakázány. Statistika trestných činů je podle mého názoru jedna věc a druhá věc je, co se děje ve skutečnosti v poslední době, jak se zde vykrádají byty, domy a podobně. Ve zprávě policie je dále například v oblasti řidičů, kteří byli policií České republiky zjištěni v roce 2016, že řídili vozidlo pod vlivem drog, je tam vážený počet 42 řidičů. Je mi jasné, že to není pouze v Chropini, ale je to v přilehlých obcích, ale vzhledem k tomu počtu, že za celý okres Kroměříž je těch řidičů pod vlivem drog, ať to bylo pod vlivem pervitinu nebo marihuany, 84, tak sami jistě vidíte, že je to polovina z celého okresu Kroměříž, co tady místní policisté zjistili a zadrželi tyto lidi. Já si myslím, že je to alarmující a to proto, protože obvodní oddělení je jeden z 6 útvarů, který tady tuto činnost pořádkové služby vykonává na okrese a je nejmenší, co se počtu policistů týče. Takže polovina řidičů pod vlivem drog je opravdu mnoho. Nechci malovat čerta na zeď, ale moc nerad bych se dočkal toho, že tady nějaký vyfetovaný řidič někoho srazí nebo nějak jinak zraní. Na posledním prosincovém zasedání zastupitelstva, poté co jsme předložili vyhlášku, která zakazovala herny v našem městě, jsme sklidili, nebo já jsem sklidil od koaličních zastupitelů, zejména z ČSSD a vedení města, pouze urážky, že jsem populista a další osobní invektivy, které tady však už nechci řešit. Ať si každý z těchto zastupitelů sáhne do svědomí sám. Každopádně chci poděkovat všem kolegům, kteří dlouhodobě společně se mnou prosazují zákaz hazardu v našem městě a jejich názor je trvalý a neměnný. Je smutné, že z koalice je to právě a pouze pan zastupitel Miroslav Charvát, který má názor neměnný, částečně pan Kalinec, který je ještě takový na vážkách, a významně nás, nebo respektive zákaz hazardu, podpořil otevřeně pan Bajgar. Takže těmto taky děkuji a dovolte mi řečnickou otázku na zbytek zastupitelů a vedení města, myslím ty koaliční zastupitelé. Já, Michal Vlasatý, jsem vstoupil do komunální politiky úplně s čistými úmysly. Nikdy jsem od nikoho nic neočekával, město mě neživí, ani z něj nemám žádnou živnost, abych se musel někomu být zavázaný a podobně. Nikdy ve svém životě jsem nevzal ani jednu korunu úplatku. Hájím pouze zájmy občanů našeho města a hlasuji pro to, co si myslím, že je správné pro Chropiny. A ta řečnická otázka zní, můžete říct vy, rado města a koaliční zastupitelé, že to máte stejně jako já? Paní starostka, ani starostka a radní jsou pro zachování her v našem městě a hájí se zejména tím, že finanční prostředky z provozu hracích automatů jsou významným příjmem do rozpočtu města. Několikrát uvedli, že jsou to peníze, které se používají do sportu a na financování sportovní činnosti mládeže, a že nám tyto peníze budou chybět. Podle našeho názoru si tímto v podstatě vzali za rukojmí sportovce a mládež v uvozovkách, protože všichni víme, že finanční prostředky z hazardu se v rozpočtu města rozpustí a nelze tvrdit, že zrovna ta, která část peněz pochází z hazardu či jiných daňových příjmů.
Tato a podobná tvrzení jsou čistě alibistická a jedná se spíše o názorovou manipulaci s občany. Stejně tak musím říct, že se paní starostka snažila v tisku, v médiích pouze odvrátit pozornost od tématu zákazu hazardu, když celou situaci bagatelizovala, že se jedná pouze o předvolební boj. Prosím vás, jaký předvolební boj, když jsme teprve cirka v polovině volebního období? To je výmluvný argument a razantně toto odmítáme, protože tohle by zase danému tématu mohlo jenom uškodit. Jsme přesvědčení, že co se financí týče, srovnatelnou částkou, kterou město přijde zrušením heren, můžeme jednoduše ušetřit lepším hospodařením. Nevyhazovat peníze za předražené a nepovedé investiční akce, jakými byly například kompostárna, zbytečně velké náklady na svoz odpadu a provoz RESO, kde se zastupitelstvo brání úspora v řádech 100 000 korun a přitom by stačilo pouze vyměnit svozovou firmu. Musím vzpomenout i tenisové kurty, které byly zrekonstruovány za téměř 1,2 milionu korun a nedá se na nich dodnes hrát, a tak to by mohlo pokračovat. Ale teď zpět obecně závazné vyhlášce, která je dnes na pořadu dne. Rozhodli jsme se navrhnout zákaz technické hry a binga, tak jak je uvedeno v návrhu obecně závazné vyhlášky, a to okamžitě bez čekací doby, tedy že bychom čekali do konce platných povolení. Zkrátka chceme okamžitý zákaz výherních automatů v našem městě. Jedná se totiž o rozhodnutí nutné k řádnému zabezpečení veřejného pořádku, nočního klidu, ke snížení bezpečnostních rizik v souvislosti s přílivem hráčů ze širokého okolí, tak jak to řekl i pan nadporučí Šimčí. A toto rozhodnutí si myslíme, že bude znamenat zvýšení bezpečnosti občanů v našem městě. V kontextu s tímto jsme si prověřili na ministerstvu financí, že se nemusíme obávat případného postihu, že by například mohli provozovatelé nebo majitelé heren vymáhat po městu ušlý zisk. Pokud není obec s provozovateli smluvně vázána, nehrozí obci riziko finančního postihu ze strany provozovatele herny. Je na to nález ústavního soudu a jiných soudů a platí zde jednoduché pravidlo. Každý, zejména podnikající subjekt, si musí z podstaty věci být vědom, bohužel i rizika, které na základě platné legislativy, zákonů a jejich aplikace podstupuje tento subjekt. Jinými slovy, podmínky podnikání se mohou kdykoliv změnit a každý s tím musí počítat, zejména když to obec udělá v dobré víře a pro ochranu svých občanů. Možnost regulace hazardu je zakotvena přímo v konkrétních částech zákona číslo 186/2016 sbírky o hazardu. Zároveň si vůbec nemyslíme, že by mohl plošný zákaz v našem městě vést ke vzniku nelegálních heren, což by byla, nebo respektive toto byla taky jedna z argumentací vedení města, proč nevydat plošný zákaz. Myslíme si, že na našem malém městě bychom to okamžitě věděli, že se někde taková nelegální herna vyskytla a policie České republiky se taky poslední dobou zaměřuje na odhalování nelegálních heren, takže to považuji také pouze za větší dopní. Na závěr, já osobně doufám, že se mnou i další velká část zastupitelů jsme přesvědčeni, že máme dostatek podkladů a informací pro to, abychom odpovědně rozhodli a nečekali dále na nic. Také musím říct, že mě mrzí, že v takto důležité věci, jako je bezpečnost občanů našeho města, netáhne zastupitelstvo za jeden pro vás. Chci věřit, že společně dokážeme přesvědčit i ty zastupitelé, kteří jsou ještě na vážkách a že dnes dojde ke schválení plošného zákazu výherních automatů v našem městě. Děkuji vám za pozornost. Panu magistru Lasatému a vyzývám předkladatelku protinávrhu paní inženýrku Věru Zikmundovou. Vážené kolegyně, vážení kolegové, občané našeho města a hosta.
Několik posledních týdnů jsme neustále emotivně zastrašováni a krmeni některými nevždy podloženými informacemi, a proto mi dovolte stručně zhrnout nejdůležitější fakta. Fakta, která jsou podložena čísly a která lze ověřit. Je faktem, že 2 miliony korun je asi 2,5% stávajícího rozpočtu našeho města. Je to částka, která bude potřebná na přesun autobusové zastávky u kovárny a rozšíření stávajícího vjezdu do sídliště. Je to také polovina ročního rozpočtu základní školy. A taky je to částka, která bude v letošním roce rozdělena na tělovýchovu, volnočasové aktivity dětí a mládeže a sport. Je faktem, že největší bezpečnostní riziko představují provozovny s non-stop provozem, a to bez ohledu na to, zda se jedná o hernu, bar nebo restauraci. Je faktem, a to pozitivním, že přesto v našem městě kriminalita v roce 2016 oproti roku 2015 klesla, a to i bez kamerového systému a s fungujícími hernami. Je faktem, že v obcích s regulační nebo prohibiční vyhláškou, kterých je v České republice pouze 10%, vznikají nelegální herny a kluby, které svou aktivitu maskují spolkovou činností. Jen pro informaci, podařilo se mi zjistit z veřejně dostupných zdrojů, že v Květině funguje asi 6 a v Kroměříži 13 takových heren. Ve městě Brně dokonce více než 80. Je bohužel faktem, že v riziku rozvoje problémového hráčství je přibližně 5% dospělé populace. Z toho v pásmu problémového hráčství 1,9%. Z níž asi polovinu tvoří patologičtí hráči, to je asi necelé 1%, čili 80 000 osob z dospělé populace. Vím, že někteří z vás mají osobní zkušenost s gamblerstvím buď přímo u někoho z rodiny nebo z blízkého okolí. Ale kdo z vás má osobní negativní zkušenost s novou hernou? No, snad někteří mý kolegové z zastupitelstva, kteří si chtěli v této herně dát pivo nebo koupit cigarety a byli odmítnuti, protože v herně jsou obsluhováni pouze hráči. Dnes máme, tedy alespoň pokud mluvím za sebe, dostatek informací, které jsou podloženy konkrétními fakty, abychom rozhodli. Pokud budeme rozhodovat na základě emocí, pak musíme říct hned herna v Chropině a také tedy nebudeme mít příjem 2 miliony korun do rozpočtu. Ale pokud budeme rozhodovat racionálně, na základě předložených argumentů a získaných zkušeností, řekneme v Chropině, chceme hazard regulovat a mít tak na jedné straně výnosy v rozpočtu města a na straně druhé účinný nástroj na udržení pořádku a bezpečí v našem městě. Děkuji za úvodní slovo paní Věrce Zikmundové a otevírám, prosím vás, rozpravu. Takže pan Blažek první. Dobrý večer, vážení spoluobčané, zastupitelstvo a hosté, kteří tady jste nebytné bydliště. Já jsem původně vůbec vystupovat nechtěl, ale chci vám představit, proč můj názor na problematiku heren nebo zákazu heren je kontinuální a trvalý. Jak jste si přečtli i v okresním tisku, i v té pozvánce Stop hernám. Takže co bych tady vykládal? Ale teď, když jsem slyšel pana Michala, a když jsem četl některé argumenty Michala Pospíšila, tak přece jenom v krátkosti řeknu, a jsem rád, že to můžu říct tolika lidem tady, aby to nebylo někde zkreslený, anebo tak svoje osobní nebo názory, proč mám tento názor. Ještě než začnu tady, to mám nachystaný, tak odpovím na řečnickou otázku Michala Vlasatého, který, když ji pokládá, díval se na mě a ptal se, můžete říct radou,
že to máte stejně jako já. Michale, já ti říkám, že to mám stejně jako ty. Vstupoval jsem do té politiky úplně stejně. Poprvé pracuji, jak nejlépe dovedu, pro Blaho a já nebudu toho řecát. Takže ano, mám to stejné jako ty. A že máme jiný názor, prostě v politice, nebo jinde bývá. A druhý ten důvod byl, že můžu tady říct před občany, proč hlasují tak, jak hlasují. A než to řeknu, tak ještě bych zase ocenil tu snahu organizačního výboru nebo svolavatelů, že se podařilo sehnat tolik lidí, aby si to mohli vyslechnout, aby si mohli vyslechnout kultivovanou debatu. A je tady dispozici mikrofon a to je určitě diskuze. Takže, aby si mohli poslechnout kultivovanou debatu a já abych prostě řekl, proč říkám to, co říkám. Mám taky strany dvoje věci. Tvrdá, já jsem to nazval tvrdá data, a pak nějaká rozporovaná vyjádření. Ta tvrdá data, to je prostě skutečnost, a budu citovat, v dějinách ještě nikdy žádná prohibice žádný problém nevyřešila. Zákazem vyřešíte situaci dočasně a viditelně, nikoliv však trvale a dostatečně. Na prohibici v Americe zbohatl Al Capone a stát utřel nos. Zákon o 186 byla zadní hra, který jsem si dostatečně prostudoval. Myslím si, anebo zastávám názor, že zákon plus regulační vyhláška v Chorobině jsou pro mě dostačující. Je to můj názor. Třetí takový dost tvrdý fakt. Žádný z podepsaných svolavatelů mimořádného zasedání zastupitelstva neměl problematiku hazardu ve svém volebním programu. Neměli jste to k tomu. A poslední věc, statistiku s argumenty rozdám na konci svého vystoupení, ale protože tady padly už, řekněme, i silné slova, tak řeknu, o čem ta statistika je. Já jsem si od toho veřejného zhromáždění na radnici udělal statistiku tak, že jsem 15krát navštívil herny Joker, Hradec a Mix v nočních, denních, ranních, odpoledních hodinách a nebudu obhajovat nic, jenom zastupitelům dodám, kolik hráčů tam v tu kterou hodinu bylo. Například v neděli 29.1. ve 20.40 7 na Jokeru, 0 na Radsku, 4 na Mixu, a nebudu zdržovat, v sobotu 4.2. 18.15, 0 na Jokeru, 0 na Radsku a 1 na Mixu. Tuto tabulku rozdám zastupitelům. To jsou tvrdá. A teď tam rozporuprá tlzení na úvod. Budu citovat zase slova pana Michala Pospíšila, která jsem si bez jeho dovolení dovolil použít. Jako radní města Chrobině, delší dobu sledující vývoj kolem hazardu v našem městě, dovolím si sdělit svůj názor na konkrétní zavádějící či matoucí výroky, kterými se to v médiích i mimo ně jen hemží. Podotýkám znova, jsou to slova Michala Pospíšila, nechce ani nezdravit. Nebo tvrzení první. V otevřeném dopise pro zastupitele a občany. Cituji. Ukázalo se, že nedokonalá znalost nově chystaného zákona a zejména jeho přechodných ustanovení byla tím důvodem, který provoz nové herny v Chrobině umožnil. Konec citace. Moje informace. Nová herna v Chrobině byla povolena ještě dle starého zákona. Druhé tvrzení. Na letáku stop hazardu. Za poslední tři roky bylo nemálo chyb a přešlapů, povolení těžby štěrkopísku, chystané spuštění spalovny, nevýhodný velký pozemku, bývalý lázní. Moje informace. Změna územního plánu byla schválena minulým zastupitelstvem,
na spalovnu nemá rada ani zastupitelstvo zákonné párky a lázně se řešily asi před 12 lety. Třetí tvrzení. Článek v novinách. Rada měla mít v tento den jednání, to je to 18. Rada měla mít v tento den jednání, nakonec tomu tak nebylo, paní starostka Sigmundová totiž jednání přesunula na příští týden. Moje informace. Ze schváleného plánu práce byla jednání rady města 4., 11. a 25. ledna. Omlouvám se, upozorňuji vás, běží vám čas. Ano, děkuji. Zrychlím. Neměla co přesouvat. Poslední článek v novinách plus informace na Facebooku. Nejednou se stalo, že odmítli lidem článek či reklamu plus článek s článkům odmítli potisknout bez zpravodaje. Moje tvrzení, co jsem si zjistil, všechny články, které pan Pospíšil poslal do redakce, mu byly potištěny. Článek z letáku poslal po uzávěrce. Na závěr. Jsem rád, že se mohlo své názory zde prezentovat před takovým množstvím spoluobčanů, nemohu si ale odpustit drobnou poznámku nakonec. Z petice a dnešní účastí vím, jak se na problematiku hazardu dívá 400 občanů Chropině, ale stále nevím, jak se na ní dívá 4000 Chropiňáků. Děkuji vám za pozornost. Dáme ještě technickou poznámku, ní pan Pospíšil, prosím vás. Já bych chtěl jenom doplnit jednu malou drobnost. Děkuji panu Blaškovi, že nám tady vysvětlil spoustu těch pár z těch mnoha věcí. Nicméně se musím teda samozřejmě sám za sebe ohradit už jedné věci, protože některé citace nebo informace, které předkládal teďka nebo přečetl, nejsou z mých úst, nejsou jejich autorem, pouze některých a považuji to za jisté pochybení, protože to cítím jako jistým způsobem dehonestaci své vlastní osoby tady v tomto případě. Hned první věc, o které pan Blažek mluvil, tak byla de facto vytržena z kontextu, protože poukazovala na jiné části věci uvedené v daném postavci, která by ta byla. Ti z vás, kteří si to četli, tak zajisté mi dají za pravdu. A pokud byste k tomu chtěli něco vidět, jsem k dispozici, dávám svůj mail, můžeme se setkat osobně a já vám to vysvětlím, protože zřejmě zde na to nebude dostatek času. Děkuji. Děkuji za upřísnění a dávám slovo panu magistru Kalincovi, jako zastupitel. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení hosté, dobrý večer. Já se přiznám, že jsem překvapen tím, jaký zájem vzbudila problematika hazardu v Chropini a musím říct, že mile překvapen. Protože hazardem Chropině v současné době opravdu žije. O hazardu se mluví na ulici, mluví se o něm v hospodách, v obchodech, dokonce i na radnici denodenně. A musím říct, že sám jsem prošel v poslední době spoustou rozhovorů na toto téma s různými lidmi a s různými názory. Děkuji panu Michalu Pospíšilovi za materiály, které poskytl všem zastupitelům, aby si mohli tuto problematiku a studovat, protože ty materiály byly celkem zajímavé. Nicméně musím konstatovat, že se mi ve všech těch rozhovorech nedostalo pádného argumentu, který by změnil moje stanovisko k hazardu v Chropini a tím pádem zůstává konzistentní. To znamená, že podporuji plně úplný zákaz automatu v Chropini, jako je to už dlouhodobě. Je to na základě mého vlastního přesvědčení, mám to tak pocitově, mám to tak i z rozumové stránky, konec konců patologické hráčství byl součást nějakého studijního oboru, z kterého jsem když si skládal zkoušku, takže jsem o tom věděl i v minulosti víc než možná teď. Cítím to tady asi stejně jako pan kolega Charva, který se snaží zákaz automatu prosadit již několikáté období volební a může potvrdit, že v každém tom volebním období to bylo těžké a bylo těžké sehnat většinu zastupitelů, kteří by jej v tom podpořili.
Vyhledal jsem si některé zápisy z minulých zastupitelstev. Můžu citovat například při projednávání obecně závazné vyhlášky týkající se automatů v září 2010. Tehdejší starosta Jiří Macháček konstatoval, že není problém omezit počet hracích automatů. Hráčům to však nezabrání hrát v jiných městech. A nebo na jiném místě tady toho zastupitelstva konstatuje, nyní je důležité vybrat více prostředků. Také třeba bývalý starosta pan Hrabal při projednávání podobné problematiky v prosinci 2013, to byl asi už radní teda, cituji, mám obavu, aby nevznikaly černé herny. Tím, že budeme zákaz realizovat do konce roku 2015, zasáhneme do bodu dalšího zastupitelstva. V tom případě bych to nechal na nich. Něco schválíme a oni s tím nebudou moci nic udělat. Můj kamarád se kvůli dluhům z gnomdelství oběsil, ale nikdo nevěděl, že znovu hraje, jezdil jinam. To neříkám proto, abych dehonestoval práci tady těch bývalých starostů, naopak jejich práce si velmi vážím. Myslím, že stopy jejich práce jsou tady viditelné dodnes. Říkám to spíš proto, že ono zřejmě není úplně jednoduché, pokud je člověk ve vedení města, přijmout tomu úplně radikální názor. Z toho důvodu jsem rád, že kolega Macháček v současné době už jako řadový zastupitel mohl změnit názor a v podstatě se radikalizoval a připojil se k naší skupině, která chce plně automaty zakázat v Krupini a postavit se tak po bok svého bývalého oponenta, pana Charváta, kterému si myslím, že za to dlouholeté úsilí o zrušení automatu v Krupini patří náš dík a obdiv. Už jenom krátce se dotknu té petice, kterou tady ještě pořád můžete podepisovat. Můj podpis tam je taky, některém z těch archů můžu říct, že je pravý, že je opravdu můj. A akorát teda bych trošku navázal na pana Blažka, na pana radního Blažka s tím, že, jak říkal, je to názor skupiny obyvatel. A při těch rozhovorech, které jsem měl s obyvateli města v současné době, se našla taky poměrně velká skupina obyvatel, kteří měli opačný názor, ne ten, který mám já. A jsou to lidé, které dlouho znám a kterých si vážím. A myslím si, že i oni by měli dostat prostor k tomu, aby ten svůj názor mohli vyjádřit. Je tady 4000 voličů a já si myslím, že tato kauza by si zasloužila využití nějakého demokratického nástroje, kterému se říká referendum. A podporoval bych vyhlášení referenda, díky čemu jsem teda připravil taky. Děkuji za pozornost. Děkuji za vystoupení panu magistru Kalincovi a kdo se hlásí, prosím vás dál do rozpravy. Takže vidím pan Hrabal. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Já bych měl jenom pár krátkých poznámek. Samozřejmě, že souhlasím s tím, že se v minulosti, ale ne za mého volebního období, vyskytovaly ty opravdu poctivé aktivity u pana Charváta, doktora Krejčí, že umížený na korupci, to je pravda. Bohužel nikdy se jí nepodařilo sehnat dostatečnou podporu ostatních nebo většiny zastupitelů. A o tom se udivuje, že dnes třeba ta činná skupina, která prosazuje a likvidaci hazardu, jako občané, že přišli někde vystoupili a neřekli, vážené zastupitelstvo, ten Charvát má pravdu, podpořme ho, podpořme ho ostatní, kde se věkrát měli akční skupinu. Nikdo se nepřišli podpořit ty poctivce, kteří ho toto poctivě deklarovali. To je jedna drobnost, ale ještě chtěl panu Vlasatému. Vy jste říkal, že jste do té politiky šel s čistým srdcem, proto byste pro to udělal. No, od čistých srdce přijím. Projednávání toho vašeho zájmu o té obecní pozemě, to nebylo. Prosazovat si jako zastupitel poloviční cenu toho univerzitě, z kterého se začal ještě drobnost panu těm prodejním slavným prodejním lázním. S
se prodalo za mě, prodalo se to regulérně, většině odhlasovaných za 1 500 000, tak to přešlo už ke třetímu zájemci, zákazníkovi, tak co s tím má proto zastupit, já se to společně na nejvící, to vám se to tady rozhodlo. Dělal starostu a ty jsi měl takovou prostou autoritu. Ty jsi mohl prostat zrušení, ale to byl úplně jednoduchý. Děkuji, takže pan Jan Macháček. Tak dobré odpoledne, vážení spoluobčané, zastupitelky a zastupitelé. Já se vrátím k tomu, proč samého volebního období nedošlo ke zrušení hazardu. Byly to tři věci. Jednak nebyla na stole plná závazná vyhláška, legislativa, která by to mohla plně eliminovat. Za druhé, v okolních městech všude hazard fungoval. Nebyl důvod, a to tam jsem řekl, ho zrušit pouze v Chropini a přijít zhruba o 1,6 milionů korun. Přitom v roce 2010 naše daňové příjmy našeho města byly 40 milionů. Z toho 1,6 milionů bylo z výherních automatů. Dnes prosím se vůbec o částce 1,6 milionů nebavme. Dnešní příjmy po novém rozpočtovém určení daní města Chropině jsou 60 a přes 60 milionů korun. Je to během posledních 6 let 50% nárůst. Takže nějaká částka 1,6 milionů. Ano, v té době, když jsem já starostoval a i kolega Hrabal starostoval, tak určitě pro nás tyto prostředky významně znamenaly podporu sportu v Chropini. A nejednalo se o to, abychom ho zakázali v Chropini a jinde by fungoval. Mně a priori nejde o hernu jednu, dvě nebo tři v Chropini. Mně jde o to, že všude v okolních městech je hazard zakázán, a my vidíme, jak se chlubí velkými billboardy Hulín, Kojetín, Kroměříž a láká tyto hráče do Chropině. Já mám obavu z toho, že... Takže to jsou důvody. Obava z koncentrace. Můj kamarád a spolužák, magister Hoza, starosta města Hulína, říká, prosím tě, to je super, vy to tam nechte. Však víš, že polovina finančních prostředků z hazardu se přerozděluje ostatním obcím a městům. Tak vy tam mějte herny a my z toho budeme dostávat finanční prostředky. A není to alibistické, mě zase vrátím se k tomu, a nejde mi o politické body. Mě trošku vadilo, když jsme se o hazardu bavili v červnu a v září a v prosinci a nedošlo ani vyslechnutí Michalova materiálu v prosincovém zastupitelstvu, nedošlo k rozpravě. O to mě šlo. A jde mě o to pořád. A jde mě i o tu bezpečnost v Chropině. Jenom co jsme udělali meeting před městským úřadem, tak v sobotu následného víkendu byla vykradená moje sestra Ivana Zahnašová. Já nevím, jestli to byl hráč, ale v tom době bydlíme 50 let. Nikdy se tam nic nestalo. Následně byly vykradeny další 4 nemovitosti. Já nevím, jestli je to patologický hráč, ale tolik za sebou krádeží nebylo. Já nevím, nebavme se o milionech, nebavme se o tom, jestli to někomu vadí. Bavme se o tom, že koncentrace těch hráčů se bude stahovat do Chropině. O tom mě šlo. Děkuji vám za pozornost. Děkuji za vystoupení. Hlásí se ještě někdo, prosím vás, do rozpravy? Z řad občanů, prosím vás. A paní Smekalová. Vážení občané, vážení zastupitelé našeho města, jsem Rodoška z Hrobu.
emoce prožila mezi prvňáčky a druháčky, mezi malými dětmi. Brala jsem je jako své děti. Sama jsem byla maminkou 3 dětí a současně dobila 10 pravnoučků. Poznala jsem mnoho rodin z rodiny, ze zářičí i z pešovce. Své povolání jsem neměla moc ráda, ale protože vím, že není postavička bez kázánička. Chápala jsem maminky, které mi občas svěřily se s drobnými starostmi, se svými dětmi, mnohdy i se svými životními partnery pro mě. Vyslechla jsem je třeba i vyměla. Jsme přece jen lidé, chybující, někdy stačí jedno správné dobré slovo a je to v pořádku. Nechci poučovat, ale bohužel. Jsme jen lidé a všichni máme své názory a mnohdy si myslím, že ten náš je ten pravý. Žijeme v dostatku a přece někdy zahorá červy, že by neškodilo, mít se ještě líp. Myslíte si, že automaty jsou to pravé a správné řešení? Já ne. A myslím si, že nejsem sama. Jistě mi mnozí dáte za pravdu, v Chrobyni se toho mnoho změnilo. A většinou k dobrému. Máme pěkné bydlení, zaměstnání, spoustu možností k využití volného času, děti si mají kde hrát a jsou v bezpečí, ale přece něco chybí. Ale určitě to nejsou automaty, které rozvrátí nejednu rodinu. Člověk je tvor zvídavý a penězky ho lákají. Mnozí by to rádi zkusili, ale je to velmi nebezpečné. Proč asi Kroměříž, Přerov, Pojetín, automat je ruší. Poznali to na svou kůži a z gamblerství, kolik rodin je rozvrácený. Vyplatí se těch pár korun, když mluvíte o milionech? Pro naše město jako zisk jistě jsou jiné možnosti, jak vybudovat další pěkné a užitečné věci a mít čisté svědomí, že jsme nikomu neublížili. Žilo se dřív skromněji a lidé žili v pohodě. Jsem už stará, proto si dovolí trošku kritizovat. Budeme vděční za to, co máme a nechtějme víc na úkor nešťastných rodin, kde rodiče dají přednost gamblerství na úkor svých dětí a manželů. Děkuji za vystoupení paní Smekalové a prosím o vystoupení pana Muchu. Tak pan magistr Vlasatý. Ještě jednou dobrý den, já budu velice stručný. Já jenom musím zareagovat na to, jak radní chodili po hernách. Já jsem samozřejmě o tom věděl, s úsměvem mi to obsluha heren povídala, když tam chodili se dívat a chodili tam převážně v denní době. Já bych jenom řekl, že tady ty časy, co vy tam máte, jo, to bylo zavřeno na 45 na Radskovi. Ti hráči a ty patologičtí hráči se tam scházejí převážně v noční době, oni žijou takovým nočním životem, což bohužel my běžní občané máme obráceně, ale já bych navázal na pana Macháčka ještě to, co říkal, a to jsem možná se špatně vyjádřil. Já taky nejsem striktně proti hernám a pamatuju si, když právě pan Hrabal, jak mě tady, nebo tu skupinu naši kritizoval, kde jsme byli, tak si pamatuju, že byly herny v každé hospodě.
A když prostě si tam někdo zahrál, že mu zbyla 20 korun z útraty a hodili do toho automatu, tak jsem v tom nespatřoval nic až tak patologického, ale teď jde právě o tu koncentraci, že všude jinde jsou herny zakázané a my nechceme, aby se nám ti hráči sjížděli primárně sem do našeho města. To je to špatné a oni si právě, že když sem dojedou, tak si dovolí mnohem víc, než by si dovolili v Kroměříži, v Přerově nebo v Kolíně, protože to je zase anonymita. Ale je to ruku v ruce s tímto. A další věc je ta, že nesouhlasím s názorem, že jsme neměli ve volebních programech nic o hernách. Ono to totiž souvisí s bezpečností ve městě. A to jsme měli všichni a mělo to i ČSSD ve volebním programu. Měli jsme to všichni. A to je to, co jsme hlavně kritizovali na minulém zasedání, že když jsme hodnotili, vy jste vůbec nechtěli projednat tu vyhlášku, která a připustit diskuzi, která ten zákaz regulovala minulé zasedání, a pak jsme hodnotili, jak se plní priority volebního programu a já jsem říkal, že proto ani nebudu hlasovat, protože nebudeme se tady plácat, že plníme prioritu zvýšení bezpečnosti ve městě, když se nechceme bavit právě o tomto, o těch sociálně patologických jevech spojených s těmi hrnami. Panovi Hrabalovi, že bych se dál nevyjadřoval, protože jsem si na to zvykl, že poslední dobou mě na zastupitelstvech svým způsobem tak trošku napadá, ale já to nebudu opětovat v žádném případě. Já si ho vážím, pana Hrabala, jakožto bývalého starosty a určitě tady pro Chropín udělal hodně. Jenom to bych se ohradil s tím pozemkem, protože víme všichni, jak to s pozemkem bylo. A já bych jenom vám chtěl připomenout, pane Hrabale, jak vy jste se kdysi dávno vyjadřoval ve zpravodajích na adresu vedení města, když vám ublížili ohledně Bianky, jak jste měli přestřelky ve zpravodajích. Myslím si, že už jste to zapomněli. A to je to, co jsem právě mluvil v té řečnické otázce, jestli prostě nejste teďka zavázání právě vedení města, když vaše paní dělá místo starostu. Jo? Pamětajte to, omlouvám se, nechci nikoho urazit, nechci to, jenom pouze se ohrazuji proti tomu. Děkuji za vystoupení a prosím všechny profesionální zastupitele, kteří budou vystupovat bez jakýchkoliv osobních invektiv už. Ano, prosím vás. Takže hlásí se, moment, prosím vás, pane Medura, má přednost pan zastupitel tady Majgar, potom budete následovat vy. Tak, dobrý večer taky ode mě, vážení zastupitelé, vážení hosté. Já už jsem se právě že hlásil, aby to nesklouzávalo tady k těm osobním útokům a vrátil to zpátky trošku projednávání tohoto bodu dnešního. Jako předseda finančního výboru bych vás chtěl informovat, že finanční výbor projednal materiál zákaz provozování hazardních her v souladu se zákonem číslo 186/2016 o hazardních hrách. Měli jsme mimořádné zasedání v pondělí 6.2. a ten finanční výbor doporučuje zastupitelstva města tento materiál schválit. Pro schválení toho zrušení byli 4 členové výboru, proti schválení byl 1 a zdržel se 1. Tak a teďka jako zastupitel, myslím si, že veškeré argumenty a vůbec obhajoby, ať z jedné nebo z druhé strany, už tady padly. Já budu citovat jen to, co jsem řekl paní Procházkové, když se mnou dala rozhovor do Mladé fronty dnes už 28.1. Jedním z důvodů kritiky, mé kritiky, je totiž skutečnost, že herna sídlí uprostřed sídliště a blízkosti školy. Navíc varuji, že se do Kropině bude sjíždět hráči z okolí, třeba z Kroměříže, omezení má nadále taky nedaleký Kojetín a právě v těchto městech se objevily billboardy, které do rozšířené herny Kropiny zvou. V tom vidím největší problém. Ostatní města hazard vytlačila a my tak tvoříme v regionu osamocený herní ostrůvek.
poznamenal zastupitel a bývalý místostarosta Milan Bajgar. Proto budu hlasovat pro zrušení těch her. Omlouvám se ještě panu Medunovi, paní ještě Rapantová, no, chviličku, moment, prosím vás. Zastupitelé mají přednost a navíc je žena, chviličku, moment. Hezký večer, vážení spoluobčané, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé. Já se omlouvám, já nejsem žádný řečník, neumím to, takže se pokusím mluvit tak, jak to umím. Já teda patřím taky mezi ty zastupitele, kteří se byli podívat v těch hernách, takže jsem, abych si udělala svůj vlastní obrázek a pohled na to, jak teda to v těch hernách chodí, protože taky nejsem gambler, možná si mě někdo řekne, že jsem latová, ale v životě by do automatu nenasypala ani tu 20. Nechci tady mluvit o tom, kdo tam byl, kdo tam nebyl, o barevné škále těch hráčů vůbec nebudu mluvit. Spíš jenom bych chtěla říct tady svůj poznatek nebo svůj dojem, který jsem z toho nabila, a sice ten, že, a to mi potvrdili ve všech třech hernách, že daleko větší problém, než jsou ti samotní gambleři, jsou ti ostatní návštěvníci, kteří tam popíjí mnohdy až do rána, protože některé ty herny jsou non-stop, herny nebo non-stop bary. A ti, když při odchodu z heren, tak bohužel jsou to právě to tito lidi, kteří dělají ty rozruchy a ruší noční klid a mají různé narážky na lidi, prostě lidi mají strach kolem nich projít. Takže já si myslím, že pokud nám všem jde o bezpečnost nás všech občanů, tak bychom nejenom teda se měli zaměřit na ty automaty, ale především na ty hospody a tady na to ty problémové lidi. A myslím si, že teda ruku v ruce s automatama, když tady řešíme jednu stránku, tak bychom si měli podívat i na tu druhou stránku. Já si myslím, že nejenom automaty rozvrátí nejedno manželství, ale i alkoholismus je velká metla lidstva. Jo, to, že alkoholici, když přijdou domů, tak jsou schopní, jsou agresivní a útočí mnohdy na svoje blízké. Takže já osobně bych se zamyslela i nad tím, jestli by teda nestalo za to, aby radní vypracovali nějakou obecně závaznou vyhlášku, kde by se regulovali, já nevím, třeba počty hospod, protože já si myslím, že v Krupině na to, jaká je to malá obec, tak si myslím, že těch hospod tady je taky docela hodně. Ale to bylo jenom jako takhle jako můj poznatek, jo, to teď neberte nějak, že bych... Já se teda vrátím k té obecně závazné vyhlášce, kterou tady dneska máme projednávat. Tady ve článku 2 je zákaz provozování. Dočetla jsem si, že tady provozování binga. Já se teda přiznám, že vůbec nevím, že tady na území Chrupině se bingo někde hraje, když pominu paní Paňákovou s dětskama a to věřím tomu, že nehrají o peníze. Ale chtěla bych se zeptat na to, jestli když se třeba hrají tady jiné hazardní hry, to je třeba turnaj malého rozsahu, což jsou třeba karetní hry jako mariáž, poker, jestli teda to spadá podle spod... Ne, já se omlouvám vám všem, protože vy jste nebyli, ve většině případů jste nebyli na minut zasedání zastupitelstva, kdy teda jsem se pozastavila nad tím, že pan zastupitel, který se tady tak strašně rve o zákaz celoplošního hazardu v Krupině, je sám vášnivý hráč pokru. Takže jsem se chtěla zeptat, jestli hazard je to taky hazard, i pokr je hazard, je to dokonce... Je to prostě hazardní hra, můžete si to tady nastudovat na ministerstvu financí České republiky, tam se dozvíte, že i tyto, že spadá to do kategorie turnaje malého rozsahu. Jo? Takže jako já teď jako nechci, aby to vypadalo, že já se zastávám hazardu, nebo nedej bože, ho chci prosazovat. Ale spíš to chci brát jako celoplošně. Že když teda proti hazardu, tak teda komplexně proti hazardu. A že se tady někdo zapije do prsou a rve se o zrušení hazardu a přitom se rád hazardu podává, mě to spíš jenom jako... pozastavuje se na tím.
To je asi všechno. Děkuji za vystoupení. Se panu Madunovi hrozně omlouvám, já budu stručná. Já chci jenom říct, že nejsem zastánce hazardu, ale líbí se mi tady návrh pana Kalince ohledně referenda, aby se každý z vás mohl vyjádřit, jestli teda ano nebo ne. Takže děkujeme a teď bude následovat náš přednost panu Madunovi, nebo chceš faktickou připomínku. Takže pan Maduna, prosím vás, ano. Já jenom velice stručně, prostě